Jo, potřebuji se akorát zeptat na pár otázek. Stalo se vám tohle to ještě někdy? Že mě takhle někdo přepad s kamerou? No jasně. Ne. No, tak já mám přítele. Ano. A jakoby... Na co se konkrétně ptáte teď? No jestli teda jako často provozujete, nebo no, to jenom ne. Jste zatím ve fázi zkoumání. Ne, neprovozujete ne. Často, jo? Často ne. A vy byste chtěla nebo nechtěla častěji? No já bych chtěla, ale přítel nechce často. Máte na to chuť hodně často, teda říkáte. Takže stále nadržená. Tak. Mokrá. Pardon za ten výraz. Mi to trošku ujelo. Omlouvám se. Takže taková mladá nymfa. Koukáte tak úplně vytěšeně. Nevíte asi, o co jde. Prosím? Že jsem trošku vytěšená. Kdy jste na to přišla, že máte takovouhle závěru v sexu? Asi kolem 13-14. Ty brďo, takhle brzo, jo? No, jsem si říkala, že asi není něco v pořádku. A jak jste na to přišla? Hodně jste masturbovala třeba? No, to taky. A hlavně jsem... Líbilo se vám to? Prosím? Na porno viděla, jsem začala koukat hodně. Hodně na porno jste začala koukat? Ve 14 letech. No, měl bych pro vás takovou nabídku. Peníze máte taky ráda? Taky máte k ním kladný vztah? No, tak určitě jako každý asi. Jo, a kdybych, jak bych to řekl, vám třeba něco nabídnul za to, k čemu máte největší vztah kladný. Tak. Tady takhle jsou. Takže si je můžu vzít.